Dobrý den, všechny vás vítám na svém kanále Agape Dikaja, Agape Spravedlivá. Dneska nebude kázání, dneska s vámi chci sdílet, co jsem udělal a co sdílím. Takový dotazník, který jsem pojmenoval, co mají dělat hříšníci. Je to dotazník na téma hřích, jak křesťané vnímají svatost, odpouštění hříchů. Je to takové téma, kterým se teďka zabývám v poslední době. Má to nějaký důvod, stojí zatím nějaký projekt, o kterém teďka blíže nechci mluvit. Připravuju se na nějaký určitý projekt, na kterém pracuju. Já vám narychlo ukážu, jak tady lidi odpovídali, ale nejde tam moc respondentů zatím a právě proto bych chtěl ten odkaz sdílet do videa, jestli se chcete zapojit do toho. Já bych potřeboval hlavně zajímavými názory pentekostálních nebo charismatiků, protože tady nemám žádné, nikdo to z nich nevyplnil zatím. Je to téma hřích, prostě jak lidé vnímají hřích, co vnímají za problém. Jestli třeba člověk, který nějakým způsobem řeší, všechno to je o té míře hříchu. Lidi to vnímají jinak, když se mluví obecně, protože já jsem původně měl takový jednoduchý dotazník, ale ten nebyl moc jasný, protože když každý si některé slova vykládá jinak, tak jsem musel dělat ten delší, podrobný. Protože lidi si třeba, když se mluví o hříchu, tak si vykládají hřích jako buď obecně nebo konkrétně, takže jsem tu spíš psal o těch konkrétních situacích, aby bylo jasné, jak vnímají, jakou míru hříchu vlastně oni vnímají při posuzování dané situace. Jo, jestli by třeba ti hříšníci mohli, jestli můžou moralizovat, jestli můžou kázat, jestli můžou sloužit ve sboru, jak to vnímají, jaký je jejich postoj, protože názory na to se mění nejenom v jednotlivých denominacích, ale i v historii. A to o tom potom chci mluvit, čím se aktuálně zabývám v té druhé části tohoto videa. Tak já vám chci jenom ukázat, abyste viděli, jaké tu jsou odpovědi. Tak třeba tato otázka se týká ten názor na cizoložství. Jestli by měli tihle hříšníci být vyobcováni z církve, protože my víme, že kdo čte Biblii, v prvním listu korinským apoštol Pavel vyzývá k vyobcování smilníků z církve. A někdo si myslí, nebo je toho názoru, myslím, že to byl evangelikál, anebo možná římský katolik, řekl co, římská katolická církev, možná, že nesouhlasí. A někteří se nedokážou rozhodnout, protože je to těžká situace. A mě šlo hlavně o tohleto. To souvisí s tím následujícím tématem. Zajímám se o hnutí svatosti, o hnutí... de facto to bylo obrozenecké hnutí, to hnutí svatosti. Jo, takže člověk položím otázku, jestli je možné přestat řešit, ale záleží na tom, jak se to myslí, jestli to myslí jako ohledně konkrétního hříchu, anebo obecně. A proto to dále rozvádím. Jo, jestli úplně, protože mě to nedávalo smysl, v té původní anketě byly jednoduché otázky, ale ono je rozdíl mezi tím přestat řešit a přestat úplně řešit. Takže ono potom tenhle ten detailnější dotazník co vysvětluje k tomu, abych ty lidi lépe pochopil. Tohle je zajímavé, protože apoštol Pavel, když píše ty své listy, tak oslovuje věřící jako svaté, ale v křesťané se přesto většinou nevnímají jako svaté. Jako svatí. A nazývají se hříšníky. Tohle je otázka, která se myslím opakuje. No, mám tu jednu otázku, která se de facto opakuje ve dvou podobách, ale teď nevím, která to byla. No, takže tohleto jen tak narychlo to projedu. Jo, tady jsou zajímavé tyhle ty věci.
Toto neuvidíte, ty otázky jsou vidět, kompletní otázky jsou vidět v tom formuláři. Tady je otázka, co má dělat ten křesťan, který nedokáže přestat řešit. A oni píšou, někdo odpovídá, že by neměl, co by neměl dělat, myslím tam bylo. A říkají, že by neměl kázat vodu a pít víno. Jo, s čím by měl přestat, tam byla otázka, s čím by měl přestat. Měl by přestat kázat vodu a pít víno, člověk, který hřeší, jo. Ale já jsem toho názoru, že hřeší všichni. A teď je otázka zase, jak to tady ten dotyčný pochopil, tu otázku. Prostě někteří lidi si myslí, že je možné přestat řešit. Ale pak z odpovědi vyplynulo, že ne úplně, tak nevím, no. Samozřejmě zjišťuju, jaký je jejich názor. Někteří, když jsem položil tu otázku do skupiny, tak si mysleli, že prostě něco si o mě mysleli. Hledal jsem určitý typ respondentů, zajímal mě jejich názor a hned to byly prostě nějaký předsudky. Podívejte, kdybych já chtěl dělat anketu třeba, co si myslí homosexuálové, co si myslí cizoložníci, jaký je postoj k hříchu jejich. A já dám anketu a budu tam psát, hledám homosexuály a cizoložníky. Tak co oni si o mě pomyslí, že zní to divně, ale je to prostě, je to taková past, že křesťané automaticky začnou soudit a moralizovat. Ačkoliv neví, co vlastně chci, že jo. Je to jako, jo jasně, do křesťanské skupiny dáš takovýhle inzerát, hledám smilníky. Tak to potom jako co si o mě mají myslet, no. Ale je to taková past, no, jakože když tam dáš inzerát, hledám lidi s liberálními názory a oni potom tak a teďka vám chci ukázat, je ta druhá část, s čemu se teďka věnuju, že se zabývám se hnutím víry, to už jako studuju dlouhodobě, ale protože vlastně nemám nějakou školu přímo se zaměřením na hnutí svatosti nebo pentekostalismus, tak to studuju postupně, takže nemám ten globální celkový pohled, ale občas si doplňuju takové střípky a je to zajímavé občas. Teď konkrétně jsem četl o 80. letech, 90. letech, teďka jako ten vrchol v 90. letech 1891, kdy to hnutí svatosti, tenkrát to bylo, myslím, teda ještě v tom metodismu, protože on tam potom nastal takový rozkol, nebo nějaké synody, nebo synod, nebo setkání, tam bylo v rámci té církve a byl tam takový rozpor a rozchod, že se rozešli ti, kteří si říkali perfekcionisti, kladli důraz na ten perfekcionismus. To je v podstatě to, co já odsuzuju, nebo tomu se budu chtít věnovat, to je ten legalismus. A vím, že se na tomu musím věnovat, jo, já jsem to už někde prostě zpracoval, teďka nevím, jestli jsem zveřejňoval nějaké články, já si to všechno nepamatuju, protože já si dělám spoustu poznámek, ale nevím, jestli jsem všechno zveřejnil nebo ne k tomu legalismu. A vím, že ten legalismus úzce souvisí s tím perfekcionismem, právě s tím hnutím za svatost. Tenkrát tam byly takové nezdravé postoje. Já nevím, jestli tyto nezdravé postoje vznikly už za života Johna Wesleyho, ale s jistotou mohu říct, že to, co učil John Wesley, když John Wesley zemřel, řekněme, já to teďka si nepamatuju přesně datum jeho úmrtí, 1791 bych řekl, nebo 92, tak o 100 let později, to je vlastně tohleto období 1891, to je, oni věří úplně něčemu jinému v podstatě. Jako zdá se na první pohled, že věříte stejné věci, že toto stejné hnutí, že jdou za tím stejným cílem, ale ono se to zásadně změnilo, protože John Wesley, on mluvil o druhém požehnání a myslel tím, jako, že se
máme zdokonalovat, ale v lásce. Jo, že vlastně podstata je dojít dokonalosti v lásce a to má být cíl našeho života a on věřil, že toho je možné v tomto životě dosáhnout, ale to hlavní byla láska, zatímco to hnutí svatosti, konkrétně by to měl být Finney, Garrison, myslím Charles Garrison Finney, a ten to předefinoval nebo rozšířil ten pojem, že to druhé požehnání znamená, že máme dojít dokonalosti v té dokonalosti v té míře, v jaké jsme přijali Ducha Svatého jako ve formě moci, že prostě Bůh nám dává moc a sílu. Takže vlastně ta dokonalost, to druhé požehnání spočívá v té moci a síle. Jo. Bylo to posunuté někam jinam a ta moc a síla nás má posunout ke službě. Nebo uschopnit ke službě. A k misii, oni tu svou misii zaměřovali tím sociálním směrem. To byl průsečík, se kterým se shodovali s Johnem Wesleym, on byl sociálně zaměřený a chtěl sloužit té nižší sociální vrstvě. A teď jsem teda se zajímal o ten dobový kontext toho 1891, jo, toho roku 1891, jak probíhaly industrializace a urbanizace ve městech, takže ti lidé směřovali do takových těch velkých měst. A to hnutí víry tam působilo na ty dělníky, protože oni byli odděleni od svých domov, od svých rodin třeba, takže měli snadnější je oslovit tím svým učením, ale co chci říct, že vlastně ono to učení bylo radikální a podle mého názoru nebylo úplně v pořádku, nebylo úplně zdravé. Vidím tam prostě takové vychýlení z nějakého zdravého středu do jakéhosi možná šíření strachu, jestli bych to tak správně řekl. On ten strach tam má svoje opodstatnění v tom jejich učení, protože si vzpomínám, že myslím, že to byla právě Palmerová, Phoebe Palmerová a její manžel Walter Palmer, kteří mluvili, nebo měli takovou formu zbožnosti, oni měli vyznávat své spasení veřejně a oni museli to veřejně vyznat, protože pokud to veřejně nevyznali, tak byli zatraceni, nebo měli být zatraceni. Takže tam byla nějaká forma strachu, že oni museli prostě dělat některé věci a nepřipadalo mi to, prostě mi to nepřipadá zdravé. Přijde mi to jako v dnešní době bych řekl, že to bylo ujeté, jo. Jako správný pojem asi, když bych to dneska soudil, tak bych řekl, že to bylo extremistické. Nicméně tyto události, oni se na to odkazují právě ti obrozenci, kteří mluví, jsou tak pyšní na ty české hodnoty, na tu českou obnovu duchovní, která probíhala třeba i u nás, nejen teda v Americe, že u nás to taky probíhalo, bo to byli ti moravští bratři, ale to je zase jiná liga, ten moravští bratři, takže to nemůžu zabrouzdávat, že jenom to, co je společného mezi moravskými bratry a Johnem Wesleym, je to, že ten John Wesley se setkal s moravskými bratry při plavbě a byl tak dotčen tím jejich klidem, tím pokojem, který oni měli, ale víc bych to nechtěl zabrouzdávat. Takže zdá se mi, že John Wesley, tam se sice asi taky něco jako, tam to probíhalo, když byla ta obroda s Johnem Wesleym, ne, to nebylo za Johna, já nevím, John Wesley, zase nemám o něm tolik informací, říkám, sbírám informace po střípkách. Jestli já si vzpomínám, tak jsem četl něco, že oni chodili k těm oltářům dopředu a tam jako vyznávali své hříchy. Ale myslím si, že tohle období s tou Palmerovou bylo, že to prostě bylo trochu jiné, že tam to bylo radikalizované, že tam to prostě bylo posunuté jinam. A mělo to tu podobu, jako že když to neudělá ten dotyčný, takže bude zatraceno. Je to absurdní prostě. Asi vycházeli z toho jednoho verše z Bible, že kdo se stydí za mě, za toho se já budu stydět, jo. Myslím si, já jsem přesvědčen, protože toto je moje metodika, ze které vycházím, že není zdravé vytrhnout jeden verš z celé Bible a založit na tom celou teologii, takže jestli máme v Biblii v jednom
místě v tom evangelium, že se nemáme stydět za Krista. Je to jenom jedno místo. My se musíme podívat, kde všude se to vyskytuje. Já jsem toho názoru, že když vykládám Biblii, tak nemůžu se dívat jen na to, co říká Ježíš v evangelích, ale musím se ještě na to dívat optikou toho, co říkají apoštolové, a potom vlastně tam je ta teologie, takže vlastně se můžu podívat na to, jak to je v Biblii, jak to je v skutcích apoštolských a co říkají apoštolové v těch svých dopisech. Takže snažím se nezakládat jakoukoliv teologii nebo svou víru, své přesvědčení na jednom verši z Bible, to si myslím, že je důležité. A pokud oni prostě měli ten strach, že budou zatracení, tak to nebylo dobrý. A oni to mohli využívat i s ohledem na to, že se blížil konec 19. století a řada náboženských skupin vnímala nebo byla přesvědčená o tom, že přijde Kristus. Že byli prostě vystrašeni z toho druhého příchodu a předtím ještě v 50. letech, nebo před 50 lety, bylo prostě Whiteové o tom, že má přijít Kristus, to se nenaplnilo. Ale v podstatě v tom 19. století bylo tohleto zastrašování, ten strach a to očekávání. A pod vlivem tady toho strachu prostě se jim dařilo ty lidi ovlivňovat tomu, aby se přidávali k tomu hnutí svatosti, i když bylo takové radikální a já bych řekl hodně vyhraněné. To je správný pojem. Takže byly různé města, kde se prostě dařilo té urbanizaci a industrializaci. Jo. A oni toho teda mohli využívat. Zajímavé je, že o některých známých osobnostech, jako byl Alan a Asa, to jsou postavy z toho hnutí svatosti, dneska nevíme vůbec nic, nebo jako vůbec se o nich nemluví nikdo. O nich si ani nespomene na ně. Ale třeba o tom Moodym, byla Moodyho biblická škola, nebo institut, tak na to si vzpomenou. Je ten Moody citován. Pak jsem zjistil zajímavou věc, že ten John Wesley vyznával premilenialismus, zatímco v té době, v tom 19. století, se rozjížděl postmilenialismus. A zajímavé na tom je, že to hnutí svatosti bylo tím postmilenialismem ovlivněno. Kdo by to byl řekl? Takže John Wesley byl věřící, který věřil v premileniální eschatologii, což je víra, že Kristův druhý příchod bude předcházet tisíciletému království, kde Kristus vládne nad zemí. Jeho náuka se tedy lišila od postmileniálního pohledu. A tady je potom ten vliv toho postmilenialismu. Tohle mi přišlo právě zajímavý, že věřilo se, že křesťané mohou aktivně přispět k přípravě na Kristův druhý příchod tím, že se zapojí do sociálních reforem, boje proti chudobě a šíření křesťanských hodnot a principů ve společnosti. Tento postmileniální optimismus posiloval naději na zlepšení světa a víru v duchovní obnovení, což vedlo k další aktivitě a angažovanosti hnutí svatosti v této době. No a uvědomuji si to, že takovéto vyhrocené přemýšlení o hříchu a usvědčování z hříchu, takovéto vyvolávání přemrštěného pocitu viny za každou okolností, za každých okolností, tak není to zdravé, ale přežívá to do dneška. Mezi těmi církvemi prostě jak se mám vyjádřit.
No, dneska mi to nejde, jsem pomalý, ale ono by to chtělo, aby to někdo sestříhal. Já to už stříhat nebudu, takže stejně už to dneska nikdo nebude sledovat, že? Takže já už to radši končím asi. OK, takže zatím naschle.